Ahoj, zdravím všechny sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector a vítejte u losování soutěží za měsíc prosinec, kdy jsme měli vlastně mikulářskou nadílku a celý prosinec jsme až do štědrého dne vydávali každý den jedno video. A bylo tam tedy 24 videí, pod kterými jste mohli odpovídat a sami můžete vidět, kolik vás správně odpovědělo pod jednotlivými videí a tolik je hlasů, takže celkem 628 správných odpovědí. A nebo kvalifikujících se, protože to nejsou většinou jako vědomostní otázky, ale spíš se vás ptám na váš názor. Soutěžíme tedy o box Clearka, což si myslím, že je parádní cena. Ukážu vám taky, co se vlastně podařilo předchozím výhercům, protože tohle už je třetí box Clearka, tu, který losujeme. A dále můžete soutěžit vlastně za leden a únor, teďka aktuálně běží soutěže o Skybox Metal Universe. Takže já jsem rád, že té účasti je tolik. A vlastně čím více bude lidí na Absolutu fungovat a na YouTube, tak tím lepší boxy budu moct tady do těchto soutěží kupovat. Raději vlastně dám peníze do takového boxu pro vás, než třeba nějaké reklamy a podobně, takže reklama je na vás. A, takže máme, tady to jenom refreshu, pardon, 22:00, ideální čas. A tady pod příspěvek napíšu, že losujeme. Tak a jdeme na to. A dám to pětkrát promíchat. 1, 2, 3, 4, 5. Teď kliknu. A kolo štěstí vybere jednoho výherce boxu Clearcut 2021. A výherce je Jan V. A tečka 1250. Mám tušení, ale kolikrát to podle těch, teď to mají vlastně na YouTube nově, takhle s tím zavináčem. Takže Honzo, ozvi se nám prosím na e-mail, nebo ideálně v transakci na webu, že jsi vyhrál s tím, že jsi náš odběratel. Budu když tak chtít screen a my ti pošleme box, pokud bys to chtěl s nějakou transakcí, bude to pro nás lepší a my peníze ušetříme na další ceny, ale pokud bys chtěl jenom box, není problém samozřejmě. Tak jo, já vám ještě jednou děkuju za účast a přeju vám štěstí v další soutěži, kdy teda můžete vyhrát Skybox Metal Universe, budeme losovat v březnu. Tak jo, mějte se krásně, ahoj.